Ahoj, děti. Jsme na straně, která je nadepsaná. Jedna, prázdný čtverec. Budeme pokračovat v práci na druhém cvičení, které otevírám. Vy přečtěte zadání, tak zkuste samostatně. Dobře, a teďka já pro kontrolu přečti a nakresli. Tak co máme kreslit? Jo, tady je nějaká věta, na konci je tečka, tak už se tomu říká věta, která mě zadává, co mám přesně kreslit. Takže nakresli jeden modrý trojúhelník. Dobře, pustím se do práce. Trošku mě tady pomoženo těmi tečkami, takže trojúhelník. Takhle tři a jde to, tak. Teď jsem nakreslil ten trojúhelník, vypadá to docela dobře. A ještě modře vybarvím. Já si myslím, že s tímhle si poradíte, jenom si ještě uh, přečteme ta zadání. Tak, nakresli jeden červený čtverec a tady budete kreslit co? Zadání přečteme. nakresli jeden zelený obdélník. Přerušte si video, zkuste dokreslit úplně samostatně, no až to budete mít hotové, tak si video zase zapněte a porovnáme si svá řešení. Tak se dejte do práce. Tak, jak se vám dařilo? Teďka ten čtverec. Čtverec Jste, tady je zase tečky, pomáhají a čtverec by měl mít všechny čtyři strany stejně dlouhé, má být červený, no a teďka obdelník a ten se od čtverce liší jak. Nemá všechny čtyři strany stejně dlouhé, ale stejně dlouhé jsou ty, co na sebe nedosáhnou, ty protější ty, co na sebe dosáhnou, takhle držej se v rohu, ty sousední, tak ty jsou různě dlouhé. No a to jste vymalovali zeleně a já mám takovouhle zelenou. No je malinko jinačí. Možná, že taky máte jiné odstíny těch pastelek. Tak já si myslím, že se podařilo nakreslit jeden modrý trojuhelní, nakreslit jeden červený čtverec a nakreslit jeden zelený obdelník. Pokud nemáte učebnici, no tak si vemte kousek čistého papíru no a zkuste to nakreslit no jen tak od ruky, bez učebnice. Můžete se dát do práce.